Na nadcházející sezónu se nám podařilo udržet kádr téměř pohromadě. Odešli nám 4 hráči, z toho 3 jsou už papírově dotažení do konce. Šimon Šumbera, s tím nebyla prodloužena smlouva, takže mu skončila. Adam Lacko bohužel požádal o ukončení kariéry jako profesionální fotbalista a Martin Zikl odchází na půlroční hostování do Startu. V jednání je ještě Michal Bednář, který by měl jít hostovat do Bohunic. V současné době máme už podepsané a zaregistrované 4 nové hráče. Je to Ibrahim Aldin, který přišel ze Slovácka, záložník, 2 útočníci, Lukáš Ráb z Baníku Ostrava, který působil teď ve Vítkovicích, a Adam Vlasák z třetiligového Stouně. Tím 4. hráčem je obránce Jiří Mezera, který k nám přišel z Táborska. Všichni hráči k nám přišli na přestup. Velice nás těší, že na postu brankáře nám zůstal Tomáš Weiner, který v uplynulé sezóně byl nejlepším brankářem Fortuna Národní ligy. Pernamentky na novou sezónu jsou již v prodeji. Cena zůstala stejná, 2200 korun na tribunu, 1400 korun na stání. I přesto, že B tým postoupil do divize, tak vstupné na B tým zůstává stejné. Na našich webových stránkách jsou zveřejněny prodejní dny, kdy si můžou fanoušci přijít pernamentky koupit. 29. července hrajeme první domácí utkání doma s Jihlavou. A já bych tímto chtěla pozvat všechny fanoušky na stadion, aby se nám vrátili po covidu v hojném počtu, protože se bohužel ty počty ještě nevrátily na původní stavy. Velice nám záleží na fanoušcích, na kulise, která tu byla vždycky skvělá, a já bych byla velice šťastná, kdyby fanoušci přišli a utvořili nám tu domácí prostředí a byli naším 12. hráčem na hřišti.